jsem napsat píseň třeba o Jarmile, ale to už tady bylo. Dřív jsem muzikanty imitoval Chile, ale tomu odzvonilo. Dneska už nechci tvářit se, že jako někdo jiný, ale s tím tak dozelý. A když tu sedíš, tak si se mnou zpívej, a ti... Napsal jsem si píseň na 3 kila, hraju ji už 10 let. Stejně jak pár dalších tahle stany zbyla, jsem s ní sám a nikde neviděl. Co pak se to děje, člověče? Tam je nějaká... Aha, člověče, on mikrofon ale zůstal. Teď už hraje kytara zase.